David Ars. Nová éra. Mladý čávo. Yo. Tenhle čávo je tam, kde chtěl. Začal mít sen, tak si pro něj šel. Chce patřit mezi ty nejlepší, mezi svoje vzory, mezi ty největší. A proto se nefláká a maká na sobě, aby byl tam, kde chce bejt, aby se necítil mizerně a trapně. Že ten kár jenom sedí a marně čeká na to hlavní. On si myslí, že to přijde jako první, ale každý ví, že čeká na to poslední. A proto maká, maká a jede dál, aby si sednul na ten trůn jako král. A počkal i na ty nejtvrdší překážky, aby za sebou nechal i svoje podrážky. On chce, aby čuměli ze zdola, aby věděli, který čavo je tu od boha. Ejo, David Ars. Suck my dick.